Ahoj přátelé, vítejte na Ramfestu. Já jsem Lukáš Dvořák a pro Alkohol.cz jsem vybral top 5 lahví rumů z letošního Ramfestu. Tak se na to pojďme spolu podívat. Mezi top 5 rumy jsem vybral Skunk, protože ho mám hrozně rád. A mám tady Samera, který vlastně může za to, že ten rum tady je. Ahoj. A Same, pověz nám, proč by si ho vlastně naši posluchači měli koupit? Co je zajímavého? Ale tenhle ten rum je zajímavý tím, že to je absolutní novinka na světovém trhu. Bylo vyrobeno vždycky z každý šarže kolem 700 lahví. My většinu z nich jsme dostali do Čech, ale oni teď už jak dělají další šarže, dostávají se i do Evropy. Tak je to vlastně začátek projektu. Má to 69,3% alkoholu, což je další zajímavost. Je to hodně, hodně silný, krásný bílý rum. Vyrábí se v Dánsku, ale je to hodně ten jamajský, voňavý, aromatický styl rumu. Takže jestli máte rádi takovýhle výrazné tóny, tak veškerý skunk rumy je ta správná volba pro vás. Super, a většina těch lahví je na Alkohol.cz, takže kupte, bude tam zajímavá cena. Ahoj, a máme tady další stánek a je to Rum JM, můj milovaný rum z Martiniku. A kdo tady není než Pavel Weiss, který se o značku u nás stará. Pavle, řekni prosím tě našim posluchačům, proč je ta značka tak zajímavá? Ahoj, za mě moc příjemný Agricol Rum z Martiniku, jeden z zakládajících členů AOC, tradiční výroba, spousta pěkných lahví. Mimo to, že dělají moc pěkný rum, tak se snaží i vlastně tu výrobu a vůbec celou rumovou kulturu poslat dál a nějakým způsobem pozvednout. Za mě moc pěkný, sympatický rum. Super, mě to taky hrozně baví. No a na Alkohol.cz na vás čeká moje oblíbená verze jejich Epic Reoles, krásná oranžová etiketa. Běžte do něj. Pavle, moc děkuju. Ahoj, my jdeme dál. Ahoj. Tak přátelé, jsme na Ramfestu na dalším stánku a další lev mezi top 5 jsem vybral Milenario St. Quenta. A máme tady nikoho jiného než Mario, který se stará o tuhle tu krásnou značku u nás a nejenom u nás, ale jezdí po celém světě. Mario, prosím tě, řekni našim divákům, proč by si vlastně tuhle lahev měli koupit, proč myslíš, že mě přijde tak hrozně fajn? Tak já myslím, že je málo značek, které se dopouští do komerčního rumu s 50% alkoholu. Jo? Máme pravda. Spoustu značek, které mají editované limitky nebo Castrand, které jsou 50 a víc. Ale prostě komerční rum, který je snadno se pije, který je docela trochu sladký, v 50% neznám moc, myslím, že to je jediný. A to je ten důvod, proč jsem tu lahev vybral a proč byste si ji měli dát? No a já také říkám, že když je vedro, můžete to pít s ledem, tím, že má 50%, tak on se nerozpustí, ucítíte ho. A když je zima, prostě 50% to vás zahřeje a to je vynikající rum. Super, přátelé, Milenario 50, zkuste ho, na Alkohol.cz je. Tak ahoj, máme tady další stánek, který jsem vybral mezi top 5 rumů letošního Ramfestu. Je to můj oblíbený Plantation Fiji. Honzo, tato láhev, o týhle mluvíme, o týhle tu si pozíte. A jak už tady vidíte, mám tady povolanýho člověka na značku Plantation, Honzu Lebrechta. Honzo, prosím tě, řekni našim divákům, co je za tebe na téhle lahvi zajímavého, proč bys ji měli koupit? Takže dneska celkově je tady takovej trošku den Fiji, protože máme i před premiéru tyhle ty úžasný ročníkový limitovaný edice, super. Která se bude prezentovat teprve 25. celosvětově, ale dostali jsme povolení dneska rád malinko ochutnat lidem, takže jsme předvytvořili takovou atmosféru. Nicméně Fiji jako takový mě strašně baví, protože já mám rád styl takových živelných rumů, mezi který spadá Jamajka, mezi který spadá Guyana nebo rumy z Reunionu. A Fiji mě baví svojí originalitou, protože jak i Alexander říká, tak jsou tam cítit takový až zvěřinový, živočišní tóny, tóny lesa, což mě na tom baví a vlastně to ty rumy i odlišuje. Takže třeba já osobně bezpečně Fiji poznám, moc se na něj těším. A tohle je vlastně I Love Fiji, což je produktová řada Signature Blends, kdy Alexander chce vtáhnout svoje fanoušky a nový fanoušky do světa vlastně rumů, kde jim chce ukázat jednotlivý teroáry. A chce, aby ten rum byl dobře srozumitelný, aby byl za příjemný peníze a aby vlastně vtáhnul ty lidi do těch jednotlivých oblastí a věděli, že i když dva dělají to též, tak to nikdy není to též. Takže opravdu originální rum v krásný lahvi, barevným balení a opravdu reprezentativní lahev Alexandra Gabriela. Souhlasím. Promiň, dneska žuleči, poměr cena výkon je úplně super a ta odlišnost od ostatních rumů, to já mám rád. Rum za skvělý peníze, který můžete koupit na Alkohol.cz. Pište do toho. Honzo, díky. Čau. Okay. Ahoj. Ahoj přátelé, další stánek a nemůže chybět Jamaica Appleton.
můj oblíbený. A já tady mám člověka nejpovolanějšího, Robert Polo. Robert, please, tell all the people that are looking at us, what's the Appleton? What's the interesting about Appleton 15-year-old for you? Yeah, well, the 15-year-old is a very special thing that Joy created for the European market, I guess, and for the whole world. But she knows how much the Europeans love the 12-year-old and the 21-year-old. So this lands price point right in the middle of the two. And on top of that, it features some of the notes of each. It has some of the smokier, more wild notes of the 12-year-old, but the more refined chocolate and vanilla notes of the 21-year-old. And on top of that, the lovely name, the Black River Casks, is the historic Black River that passes through the Appleton Estate, where they once used to actually transport the rum from the Appleton Estate down to the Atlantic, around to Kingston, and ship it to Europe. So the Appleton Estate 15-year-old, every single drop, 15 years or older, and it's right for you. Super, za mě je to černý kůň celého range Appleton, takže přátelé, Appleton 15-year-old na alkohol.cz, běžte tam a kupte ho.